Tak, další Peugeot 208 R2. Dvojice, sehrané dvojice. Petr Lukašík, Martina Mikulášková. Konec z toho, myslím, nejbyly medailové příčky, si počítám správně, ale kousek, nebylo tím vůbec daleko. Měl by zabít. Yeah.
Přijíždějí Petr Lukašík a Martina Mikulášková. Celkově 16. a 7. by měly být správně, jestli máme správné výsledky v té rejstrice.